Tak tvůj zápas otevře celý turnaj. Jak jsi se na něj připravoval? Jsme po výborném soustředění. Veľa jsme trénovali. To znamená, že každodenně mali jsme dvojfázové tréninky s mojím trénerem Marošem. Zkoušeli jsme nedostatky napravit a v silnosti je nejlepší formu zadrží. Dobře, a co váha? Jak jsi bojoval s váhou? Schudol jsem 7 kg. Schudol jsem bez nějaké těžkosti, bez nějaké problémy. A všechno je v pořádku s váhou. Dnes předpokládám, že jsi se tedy poprvé setkal se soupeřem. Co na něj říkáš? Veľa jsme analyzovali. Má podobně štýl jako já. Myslím, že byl zápasník. A uvidíme lepší vítězi. Dobře, budeme se těšit a necháme se překvapit. Díky. Děkujem.